Upozornění, video v žádném případě neslouží jako posměch nebo urážka na určitou osobu. Takhle do kroku, budu zcela upřímný, je mi líto, co se teďka poslední dobou děje na YouTube, vím, že to máš hodně těžké, takže proto bych ti chtěl zvednout alespoň trošku náladu tím, že já, frajer, jsem povstal doslova a šel ti předat tento vzkaz. My fanoušci jsme s tebou a to znamená, že my se tě jen tak nevzdáme, i kdyby si začal úplně od nuly, tak my všichni půjdeme a dáme ti ten odběr znovu, jenom proto, abys mohl z toho popela při nejhorším teda znova povstat, ale věříme, že to dobře dopadne a že se nic takového ve stylu třetího strajku nestane a že budeš nadále pokračovat ve skvělé tvorbě, kterou si nám dodnes v klidu předváděl a myslím si, že tebe YouTube jen tak potopit nenechá, takže jsme s tebou a věříme ti. Čau.